Nazdar, kurňa, vás zdravím u dalšího videa a dneska tu máme pokračování ze série Vidiny sny. Tuhle sérii jsme už dlouho nenatočili a já jsem se rozhodl, že bychom to mohli obnovit, protože jste si velice psali do komentářů, že byste chtěli nějakou hororovou tématiku, například pátek 13. nebo něco takového, jo, tenkrát jsme dělali nějaký FNAF a podobně. Tento díl bude se věnovat hlavně pátku 13. Doufám, že si to užijete naplno, tak jak my u natáčení, a doufám, že si to úplně naplno užijete, dáte si něco dobrýho k pití. Taky samozřejmě odebírej se zvonečkem, pokud ještě nemáš odběr, rozhodně ho zaklikni, protože tady strašně moc neodběratelů a je to škoda, protože přicházíte o nová videa, takže rozhodně odběr se zvonečkem, pořádný palec nahoru, jestli mám tuhle sérii obnovit i nadále. Taky nezapomínej na náš merch, který pokaždé nalezneš v popisku videa, nebo tady nahoře v kartě. No a já už vám to tady nebudu dál zdržovat, pojďme se ponořit do vidiny sny, jdeme na to! Tíši. No co pak je? Už jsi si udělal popcornek? No jasný, mám popcornis. No hele, já už jsem to tam plus minus naladil, takže si dneska pustíme horůrek. No já moc horory nemám rád, ale budíš. Dělej, zatím se tady posaď, jo. A já tady trošičku nejdříve zahasnu. Ježišmane, ne, jen to ne. Ale ano, počkej, tady zasnu, tady to taky zasnu, kde to ještě můžu zasnout? Tady, tady, no tady to zhasnu. Tak, tady zavřu dveře. Tak. Tady ještě taky zhasnu. Kde nám to ještě svítí? Jo, tady, tady ještě, jo, dobrý, tady to máme už takhle. Tak, to je teda noc, co? Já mám trošku strach teď, hele. No a teď to jdu pustit, jo, dívej. Jo, to bude paráda. Tak se jdem dívat zatím. Hele, píši, já půjdu spát už, jo, mně už to stačilo. No, dobře, tak si to pustíme zase třeba zítra, budeme pokračovat. Jo, jo, já jdu si lehnout, jo. Tak si jdu lehnout. No. Tak to jsem teda zvědavý na ten kemp, ty brďo. No, to já popravdě taky, ani nevím, kam to jedeme, hele. No, vybral jsem nějaký nejlevnější kemp, že jo, jenom tak jako do lesíka, prostě pohodička čilec, jo, tady to jenom trošku zaparkujeme. Tak, kufřík máme, máme. Zdravím vás, Milánkové, co si přejete? No, my jsme tady, jsme ti, co jsme objednávali z internetu. A, to jste vy, píš ano, aký žána. Ano, no, výborně, chlapci, tak pojďte za mnou, já už jsem to tady pro vás připravil. Jakže se to jmenujete? Farář Josef. Dobře, Pepo, máte to tady docela hezké, musím uznat. Děkuji, synu boží. Tak, tady pro vás, tady ten modrý, tady ta modrá chaloupka je připravená, no, je pro paráda. Vás. Já vám to klidně ukážu, chlapci, pojďte se mnou, tady máte jedno, je to kompletně zařízené, už jste platili přece, že ano, rádio tady je, dvě pohodlné postilky, délka máte, abyste se mohli koukat i na třeba Plňaci v růžový zahradě, nevím, na co koukáte. No. Pak tady i nějaké knížky, jestli byste si chtěli přečíst o takové záhadné stvůře, co tady kdysi byla. To, ale to je teď nepodstatné. A vy máte nějaké dotazy? Jakoby, co se tady dá dělat, jako jaký aktivity? My jsme to trošku jako četli na internetu, ale kdyby jste to mohli nějak zhrnout? No, aby jsme to nějak věděli, že jo? Aby jsme se tady zabavili. No, jak si můžete všimnout, je to taková, jak bych to řekl, příroda. Takže, tamhle kousíček, tady hnedka vedle bydlím já, tady jsou takové... Tady bydlíte, tady v tomhle, tom fialovým? Ano, přesně tak, tady. Dobře, nebo spíš jakoby v tom zeleným je tady fialová kostička, to je teďka jedno. Tady jsou lodičky, rybníček tady máte, můžete jít rybařit, je tady okolo můžete se v tom les, i plavat. Můžete si udělat bustíky, tamhle je ohníček. O, já to asi jumpnu normálně tady, hupsa, hupsa, jisasa, no, já no, asi... to je přímo dobrý to dělaný. Dobrý tak. Teď ne. Takže je tady, jak jsem říkal, ten a bustíky, kde je tam, jako tam u toho, tam jak je to tábořiště? Ano, přesně tak. Tady jsou lodičky, můžete si zaplavat, zarybařit, je tady toho opravdu mnoho.
No tak, my jsme docela spokojení zatím, co ti kýší? Jo jo, tak my se půjdeme nějak vybalit, trošičku to tady profoukneme, ukážeme, co to tady všechno je. Tak doufám, že se nám tady bude líbit, no. Já doufám, že se vám tady bude líbit, když myslím, že vy jste byl v tém červeném, že jste říkal, že jste platil zlatem, tak jste platil zlatem, tak děkuji moc. No tak něco bylo navíc, že jo, jasný, jasný, no tak ještě, že jsi neplatil těma diamantama, to bych ti jenom seřezal, tyjo, no tak my teda půjdeme. To je jedno. Ticho, jo, fare, chlapci, tak si to užijte. Mějte se, pane faráři. Zatím, chlapci. Ti vole, tiši. No, hele, tak jako první věc, co mě tady jakoby překvapila, jo, tak je jakoby to, že prostě, no, farář Pepa, no, ale spíš mě překvapilo ta historka o té mumii, nebo co to bylo. Již má o nějakým strašidílku, že? Ale to byl asi nějaký strašidílko Emílek, nebo jak se to zpívá v té pohádce. Cože, v písničce, ne? No, to je jedno, pojď dovnitř. Tak tady se vybalíme, zavři kurňa vrata, tak dobrý. Já jsem se nakl, že tady bude jenom rádio, ale naštěstí je tady telka kurňa, no to je moderní jako svíňa. Ale pustíme si až něco později, nějaký horůrek večer, že jo. Jo jo, pak si něco pustíme, ale nejprve to tady budeme vybalit. No, já mám takový plán, že kdybychom šli teďkonce na vodu, dokud je ještě takový trošku přítmí. Jo jo, půjdeme hezky na to, na vodu, tak jo, pojďme. Půjdeme ještě na vodičku, hlavně to je dobrý, zavří, aby nám tam někdo nefouknul. Jo, půjdeme se tady podívat na lodičky, trošku to tady jenom proplaveme, normálně asi si to můžeme půjčit. Vem si svoji lodičku, jo, já mám tady svoji a ty si vem taky svoji. Jo jo, jasen. Ty vole, ale je to tady docela hezké, že? No, paráda, je to krásně sviští. Jo, tady je to tábořiště, výborně. Tady je takovéhle. Jo, tady máme i tady tak nějaká chajda trošku už rozbitá, nevadí. No, hele, tyší, slyšíš mě? Jo, slyším tě, tady je docela dobrá ozvěna. Pojdem zpátky do chajdy, už se stmívá, pojdem do chajdy. Už dneska stačilo. Už je takové přítmí trošku, půjdeme do chajdy, už bude noc za chvíli. Víš, co jsem dneska našel? Normálně jsem stáhnul na flešku, kurňa, sleduj. Je horůrek. No je, doufám, že se z toho nepopone. Ne, to vůbec ne. Dívej se, jo, za chvilku to začne, tak hlavně se pořádně přikrý. A jdeme na to. Ježišmane, pane bože, co jsi tam vybral, pane bože? No ježišmane, ty nemáš horůrek. No ale já jsem asi vypil moc koli a budu muset jít asi trošičku čůrat, hele, budu muset jít asi čůrat. No, tak se běž asi pomalu vyčůrat a já tady zatím počkám, dobře? Jo, dobře. Budu se pomalu se vyčůrat. Tak, tady kde to je? No tyjo, ani záchod v baráku, no to je teda úroveň. No, tak já půjdu tady, hoplej, a teď to tady pořádně začnu střílet. Měký plají sraní, jejda, my tady nemáme trošku to, ale tak, no tak já budu muset jít, no tak, a teď se budu jít muset tady vytřít. Takže já tady, počkej, musím vylíst, tady bude smrček, ukaž. Vezmu smrček, tady tak. Co to tam je vzadu? Co to tam je? Ježišmane, rychle pryč, musím propíše. Pane bože. Ježišmane, co to cítím? Já cítím fazole. No to je ten nepodstatný, pojď za mnou dělej. Ježišmane, co je jenom, pojď za mnou dělej. No, co je? Tady, dívej. No, co je tady? No, ty to nevidí? No já nic nevidím, kurňa, tady vidíme nějaký vůbec, ty vole. Pane bože. Ty tady byl nějaký chlapek s maskou a normálně tady něco dělal, no má s mačetou nebo něco. Ježišmane, pojď dovnitř. A hlavně se vytří. Ježišmane,
Ty jsi šel určitě ze záchodu, že? Neměl jsi nějaký vidiny? Ne, už nepustíme ten horůdek. Pojď dovnitř, pojď doma, dovnitř za mnou. Já to tady jenom vypnu. Ukáž, já to tady vypnu. Jak to? Ježišmane, co to tam je? To je on, to je on, to je on. Tady tenhle? Ježišmane, pane bože, to byl přesně on tam. Kdy to byl u toho záchoda, ježišmane. Ty vole, tady tenhle, šok, to je normálně Jason, kurňa, to je pátý 13. filmeček. Ježišmane, ne, tohle ne, vypni to, dělej okamžitě, já to nemůžu vidět. No tak dobře, no tak já to vypnu, dám ovladač do toho, do kabinetu, no a budeme normálně spát, co ty na to? Jdem si vyspat. A to já tady zhasnu. Jdeme spát.